Už na konci roku nás čeká Marvel Spider-Man 2 a zatím víme, že budeme hrát za Petera Parkera a Milesa Moralesa. A zatím jediný známý padouch tak bude Venom. Zároveň se dá ale předpokládat, že symbiont se dostane i na Petera a budeme používat černý oblek. Tohle všechno je nám tak nějak jasný z trailerů, nebo si aspoň myslíme, že zhruba takhle nějak to bude. V tomhle videu vám ale řeknu, co všechno bych v druhém díle rád viděl a co by naopak hra úplně mít nemusela. Zároveň v tomto videu moc nebudu zmiňovat hru s Milesem Moralesem, protože to je spíš takový DLCčko než plnohodnotný další díl. Začneme tím, co mi na prvním díle nejvíc vadilo. Nejvíc mě iritovaly pasáže, kde se hrálo za MJ anebo Milese. Já chápu, že je fajn hratelnost trošku obměnit a trošku občas jí změnit. Tady se to podle mě vývojářům moc nepodařilo a akorát to brzdilo tempo celé té hry. Kdyby v té hře zůstaly pasáže jenom s Milesem, tak dobře, to se dá ještě překousnout, protože nebyly zas tak dlouhý a bylo jich relativně málo. Ale pasáže, ve kterých jste hráli za MJ, byly naprosto příšerný. Jednak těch pasáží, kde jste hráli za MJ, bylo poměrně dost a upřímně nebyly skoro vůbec zábavný. Kdybych měl první díl hodnotit zpětně, tak bych hře udělal 8 z 10. A to jenom kvůli těm pasážím s MJ, jinak by ta hra byla klidně 9 z 10. A dále bych do druhého dílu přidal zajímavější vedlejší úkoly. Neberte mě špatně, na úkolech v jedničce nebylo nic špatně. Jen bych si ale dokázal představit, kdyby byly trošku zajímavější a měly větší hloubku. Protože sbírání holbů po městě, anebo to, že pětkrát zastavíte v jedné čtvrti přepadení, stačí někomu jako jsem já, že prostě miluju Spidermana a chci jenom jít po městě a já mi jedno, co při tom budu dělat. Ale zároveň bych byl radši, kdyby ty vedlejší aktivity a úkoly měly trošku větší hloubku a byly zkrátka dobře zajímavější, anebo rozšiřovaly hlavní příběh. Tak a toto je v podstatě všechno, co mi na prvním díle vadilo, anebo bych udělal jinak. A teď se podíváme na to, co všechno bych rád v druhém díle viděl. A začneme obleky. A tady vás rovnou upozorním, vzít si k tomu nějaký jídlo, protože tohle bude vážně na dlouho. Jelikož jsem ten první díl hrál z části i kvůli tomu, že jsem si furt mohl měnit oblek a v úvozovkách s jiným Spider-Manem se prohánět po městě, tak tady ta část videa bude asi nejdelší. Začnu tím, že před nějakou dobou se spekulovalo o tom, že každý oblek z prvního dílu bude i ve dvojce a že by ve hře měl být dostupný v černé barvě. Upřímně tady ta varianta mi nepřijde moc reálná, jako neberte mě špatně, bylo by to 100% super. Ale v té hře by bylo už přes 80 obleků. Což jak říkám, bylo by to super, čím víc obleků, tím líp. Jenže v prvním díle bylo zhruba něco málo přes 40 obleků. A už takých bylo poměrně dost. Když budu předpokládat, že druhý díl taky přinese 40 unikátních nových obleků a do toho dát ještě dalších 40 z prvního dílu v černém provedení, tak už jich je tam opravdu hodně. Ale 100% bych rád v té hře viděl černý oblek, který používal Spider-Man v animáku v 90. Animovaný oblek už jsme v jedničce měli, takže by bylo na místě, kdyby tam byl animovaný i černý oblek. Následně černou verzi obleku z filmu Spider-Man 3 byla by taky super, černá varianta obleku Bena Rileyho. Ale toho se asi úplně nedočkáme, ale kdyby jo, bylo by to naprosto boží. No a pak by mi stačil klasický černý oblek, který známe z komiksů, co je ale u tohle obleku nejdůležitější, tak ať má vystřelovače sítí za zápěstí. A co se týče normálních obleků, tak bych 100% rád ve hře viděl oblek Bena Rileyho, který převzal štafetu Spidermana po Petru Parkerovi. V komiksové sérii Saga klonů, kde z Petra udělali klon, který se jmenuje právě Ben Riley, jeho první oblek už jsme mohli vidět v prvním díle, druhý by ale taky vůbec nebyl na škodu. Za mě osobně ten druhý oblek je jeden z nejhezčích obleků, co Spiderman vůbec kdy měl na sobě. Další oblek tak je naprostou nutností. A jestli hra tady ten oblek mít nebude, tak si ji nekoupím. Dobře, kecám, koupím si to i když ten oblek tam nebude, ale budu velice nadšený, když ten oblek tam bude. A to je oblek z animovaného seriálu Spider-Man bez hranic, v angličtině Spider-Man Unlimited. Tenhle oblek s touto malou pavučinovou kápí patří mezi jedny z nejhezčích obleků vůbec. Zároveň bych v druhém díle rád viděl oblek z filmu The Amazing Spider-Man 2, dále oblek Superior Spider-Mana a na závěr pochopitelně Spider Carnage, akorát bez té divné pusy, která by se do hry fakt nehodila. A ano, já vím, že všechno, co jsem teď řekl, tak na počítači už dávno je formou modů. A že těch modů je tam neskutečný počet. Na několik různých skinů, na několik různých obleků, i mody, které upravují lítání po městě, tohoto všechno vím. Za první nehraju na počítači a za druhý, co se týče těch skinů, tak ty podle mě nebudou nikdy tak propracovaný a nebudou do té hry tak perfektně sedět, jako když budou od vývojářů. No a když se přesuneme na mapu,
tak mapa v prvním díle je dost rozsáhlá a poměrně i dost detailní. Jelikož ale Spider-Man 2 má vycházet jenom na PlayStation 5, automaticky se nabízí, že mapa bude větší a daleko víc detailnější. Jenže jediný způsob, jak toho docílit, aby to dávalo smysl, taky mapu rozšířit třeba o Sochu Svobody, nebo Brooklyn, nebo část New Jersey. Protože zvětšit mapu a furt zůstat na hlavním ostrovu Manhattan úplně nedává smysl. Takže mě napadá buď to tu mapu právě tak rozšířit o další lokace, anebo se zaměřit na to, aby ten svět byl furt teda stejný, ale daleko víc detailnější a propracovanější než v předchozích dílech. Já osobně bych se radši kouknul do Brooklynu anebo do jakýkoliv jiný další části New Yorku, třeba i do New Jersey. Chápu, že New Jersey není úplně New York, ale klidně tam bych se kouknul. Zároveň to ale, že ta mapa bude větší nebo tam budou přidány další lokace, nevylučuje to, že ten svět bude daleko víc detailnější než v prvních dílech. A když už jsme se bavili o té mapě, tak si něco řekneme i o pohybu po té mapě. To, jakým způsobem se pohybujete po mapě, tak první dva díly zvládly naprosto perfektně. Tam není jako nic, co vytknout. Jediná věc, co bych ale do té dvojky přidal, tak jsou různý triky při zhoupnutí nebo když jste ve vzduchu, podobně jako to dělá Miles. Ale zároveň, aby to odpovídalo stylu Petera Parkera. No a když už jsme u toho pohybu, tak bych ten pohyb možná trošku zrychlil. První dva díly nebo první díl a DLCčko, tak ten pohyb zvládli na jedničku. Akorát mi občas chvilkama přijde, že ten pohyb je trošku pomalej a že by se to mohlo víc zrychlit. Jako neříkám, že jedním zhoupnutím máte přeletět půlku Manhattanu, ale bylo by super, kdybyste se po té mapě pohybovali rychlejc a když se zhoupnete, tak byste doletěli daleko dál. No a když se koukneme na příběh, záporáky a vedlejší postavy, tak co se týče záporáků, tak je jasný Venom. Toho už jsme viděli v traileru, o něm víme, že ve hře 100% bude. Otázkou ale je, jestli jim bude Harry Osborn anebo někdo jiný. Podle potitulkových scén z předchozích her, tak je nám tak nějak jasný, že to bude Harry. Ale jde o to, že Harry Osborn nikdy v historii Venom nebyl. Jako neberte mě špatně, je to určitě jako super nápad a bylo by zajímavý vidět tu dynamiku Harryho Osborna jakožto Venoma proti Petrovi jakožto Spidermana. Jestli to takhle nakonec opravdu bude, tak to bude hodně zajímavý a velice se těším na ten zvrat, co tam bude. Ale mám trošku menší obavy, že nás tím vývojáři tak trošku chtějí zmást, že nám ukážou symbionta s Harrym pohromadě a pak Venom bude někdo jiný. Zatím to ale vypadá, že Venomem opravdu bude Harry Osborn. No a to mě přivádí k tomu, co sakra teda bude dělat Norman Osborn. Bylo by super se dočkat Green Goblina. Myslím si, že Green Goblin jakožto záporák by do té hry zapadl úplně perfektně. A hlavně z toho důvodu, že v prvním díle tak jsme vzdušní souboje už měli s Elektrem a s Vulturem a byl celkem dost dobře provedený, takže bych se vůbec nebál toho do hry přidat Green Goblina. A nebo i Hobgoblina. To už je tak nějak jedno, kterýho z těch dvou magrů si vyberete. Každopádně záporáka, který lítá na kluzáku, by bylo fajn ve hře mít. Zároveň, kdyby se Green Goblin spojil s Venomem, tak by to bylo fakt jako hodně zajímavý kombo. No a co se týče ostatních záporáků, tak bych ve hře rád viděl Hydromana, anebo klidně i Lizarda. V jedničce jsme se do kanalizace už několikrát dostali, takže tady ten záporák se automaticky nabízí. Zároveň, kdyby vývojáři do hry zahrnuli Kravena jakožto dobře zpracovaného herního záporáka. Protože Kravena jsme v žádný hře dobře zpracovaného ještě neměli a myslím si, že by bylo fajn vidět, co s ním vývojáři z Insomniaku udělají. No a co se týče vedlejších postav, tak je nám tak nějak jasný, že MJ a Miles se vrátí. Doufejme, že MJ teda už nebude hratelná a že Miles teda hratelný bude, ale jenom díky svým superschopnostem. No ale co další vedlejší postavy? Jelikož prvním dílem můžeme najít Avengers Tower, automaticky se nabízí to, že by se do hry dostal nějaký Avenger. Myslím si, že ideálním Avengerem tak by byl Tony Stark nebo Iron Man a nebo Kapitán Amerika. Mimo Avengers tak by dával smysl i Deadpool, ale upřímně nejvíce nabízí Daredevil, který má se Spider-Manem několik příběhů a komiksů. Ale to, jestli se něčeho takového dočkáme, tak to je ve hvězdách. Bylo by to každopádně super. Takže když to tak nějak zhrnu, mně v podstatě stačí, aby přidali pár obleků, který já chci, pár misí navíc, trošku vylepšili nebo zvětšili mapu a za mě je to v podstatě 10 z 10 hra. Já v podstatě nic jiného nepotřebuji, jen mít další obleky, pár misí a lítat prostě po New Yorku, to mi v podstatě stačí. Ale když to vezmu trošku vážně, tak by bylo super, kdyby se druhý díl zbavil pasáží s MJ, přidal pochopitelně nějaký další obleky, mapu buď to zvětšil anebo ji udělal víc podrobnou, vylepšil vedlejší mise a aktivity, trošku ještě poupravil a zrychlil pohyb po mapě a udělal zajímavý příběh, v jeho středu bude Venom.
Z prvního dílu víme, že scénáristi Marvel Spider-Man umí napsat dobrý příběh. Takže pokud to zopakujou i u druhého dílu a vývojáři splní všechny ty body, které jsem teď řekl, tak si myslím, že se opravdu jedná o 10 z 10 hru. Každopádně by mě zajímalo, co si o tom myslíte vy. A co byste vy rádi viděli, aby se v druhém díle udělalo jinak, anebo vylepšilo. Každopádně děkuju moc všem za sledování, děkuju moc všem za podporu, když tak v popisku videa, tak je Discord, kam se můžete nově přidat. A já se sama uvidím a uslyším zase někdy příště. Mějte se krásně, užijte si zbytek dne a zatím čus.